Uvidej, jsem napřímo. Teď je tam s bubou Markéta. Ta Luzinka, že jo? Buba. Buba. Já je nepoznám. To ty si pása, Kazinko, ano. Kazino je klasná. Jo, a chtěla jsem se zeptat, kde spolu začínají ty finální kruhy? Počkej, Jasinko, já filmuju, víš? Počkej, až to dotočím, jo? Až dotočím bubu, já ti to řeknu. Teď drž, Jasinko, chvíli.